Kde máš soutěžící? No kde máš soutěžící? Najdi soutěžící. Vy prý jste jednou odešel na měsíc do Himalájí a zapomněl jste to říct doma. Do Himalájí, jako... No, Himalájí? Prostě v řitě, no. Já mám u tohohle stolečku zásadní problém, co mám dělat s rukama. A jste trpělivý učitel, nebo byste těm smradům nejradši ty smyčce? Takhle, mám takový jako invalidní pacičky. Ale ne, hovno. Promiňte. To nic. Pohodě, já to slovo už slyšel. Jo? Já jsem fanda týhle soutěže.